Dobrý den, přátelé. Dovolte, abych dneska promluvil v tomto krásném letním dni. A tato promluva bude dneska zaměřena pro příznivce a přátelé Bruna Gröninga. Dostalo se mně totiž právě nyní takové upřesňující informace o jedné záležitosti, o které již delší dobu vím, ale právě až nyní to vypadá, že už letos vyjde nový film o Bruno Gröningovi. Opravdu tedy mluvím o něčem úplně novém, co teprve vyjde. O Bruno Gröningovi už bylo natočeno více snímků, hlavně teda bych zmínil ten první trojdílný dokument Fenomén Bruno Gröning, který považuji za stěžejní. A vlastně by se dalo říct, že v určitém smyslu tento další, tento nejnovější, který pokud okolnosti k tomu budou příznivé, tak by vyšel už letos koncem roku, nebo možná o něco později, to uvidíme. Ale on na něho navazuje v tom smyslu, na ten třídílný dokument první, že ho natáčí ten stejný člověk. Jak jistě víte, ti, kteří to sledujete, tak před nějakou dobou jsem se veřejně vyjádřil na veřejné přednášce o té problematice, kdy tento film vlastně tehdy nebyl vydán kompletní, protože byl zcenzurován. Bylo z něho vystříháno všechno, co se týkalo vztahu Bruna Gröninga k Ježíši Kristu a ke křesťanství. Do té doby to nebylo u nás v České republice a na Slovensku tak známé, takže to vyvolalo poměrně, řekl bych, přirozené reakce, bouřlivější některé. Nicméně věci se mají říkat tak, jak jsou. Sám Gröning říkal, neustále zdůrazňoval, že se nemají věci překrucovat, upravovat tak, aby to, co jimi bylo řečeno, pak vyznívalo jinak. A protože se to stalo, tak i za cenu toho, že to třeba někomu připadlo nepopulární, jsem o tom promluvil, můžete se na to podívat, je to na YouTube, na mém kanále, ale dál už bych to úplně teď přímo, možná za chvilku, k tomu vrátím, ale k tomu novému filmu. Pokud jsem to správně přeložil pomocí chytrých strojů, tak by se ten film měl jmenovat Volání k pravému křesťanství. A jak jsem již avizoval, bude to o vztahu Bruna Gröninga právě ke Kristu a ke křesťanství jako takovému. No, možná bych to měl říct celé, protože jestliže hovořím o tom, že se mě dostalo právě nyní těch informací, tak ne úplně všechno zase, ale přímo od Tomase Buzeho vím, že z písemné korespondence, která není jenom pro mě, ale je pro okruh těch příznivců, protože víme, že neexistuje pouze všeobecně známý kruh přátel Bruna Gröninga, ale že těch společenství je více, konkrétně v Německu jsou ještě další dvě, a různě po světě je jich X. A některé z nich se snaží, aby to bylo, jak to říct, aby to bylo zkrátka ryzí. Aby se tam opravdu hovořilo přesně o tom, jak to tehdy bylo a jak by to hlavně mělo být nyní i do budoucna. A jelikož Tomas Buze píše, že
chtěl do toho, tady do tohoto nového filmu, který bude a ve kterém teda budou mimo jiné i stále žijící doboví svědci těch událostí. Takže to, o čem jsem já mluvil jenom v určité rovině, nechci říct teorie, ale toho, co jsem vnímal, toho, co se mě tehdy podařilo o tom zjistit, tak patrně to směřuje k tomu, že všechno bude potvrzeno a že i ti doboví svědci uvedou ty věci na pravou míru. A takže v tom novém filmu budou nové, novostaré informace, jak to bylo. A Tomáš Bůze chtěl i do tohoto nového filmu dát určité sekvence z toho třídílného fenoménu Bruno Gröning. Chtěl tam jenom něco málo, podotýkám, on píše, použít. Hlavně se týkalo rozhovoru s jeho manželkou, s manželkou Bruna Gröninga. Ale přestože Tomáš Bůze natočil ten celý původní trojdílný dokument a jak on sám říká, že na něm strávil 9 let svého života a opravdu hodně práce s tím měl, tak přestože došlo k jakémusi z jeho strany teda snaze o nějaké usmíření, když oni mu to vlastně potom scenzurovali, vyškrtali a vydali ten film upravený, tak přesto on měl, co já teda vím, oni to někteří budou neustále překrucovat, ale co já vím, tak ta jeho snaha byla jasná, aby ty vztahy byly dál korektní, aby se vlastně nesoupeřilo v té duchovní oblasti, tak jak to Gröning chtěl. Tak nyní i po těch letech požádal o to, aby mohl některé ty sekvence z toho trojdílného svého, znova zdůrazňuji, svého režírovaného filmu použít, protože on sice byl režisér, ale neměl práva, abyste mě rozuměli. Ty práva vlastnil někdo jiný a patrně kruh přátel Bruna Gröninga a ti, co ho vedli a vedou. Dneska je to pan Dieter Hausler, syn paní Hauslerové, která nedávno zesnula, bohužel, která vedla kruh přátel, tak dneska on požádal jejího syna o to, aby některé ty sekvence mohl použít do toho svého nového filmu. No a světe div se, bylo mu to zakázáno. Přestože to činil opakovaně, píše, že to, se o to nepokusil jednou, ale pokusil se o to víckrát, krátka s pokorou, když ty práva nevlastnil, když to natočil, tak požádal, jestli by aspoň něco málo nemohl použít. No a bylo mu to zamítnuto. Takže je to smutné, nicméně z toho vyplývá jednoznačně, se říká lidově, jak se věci mají. Prostě stále jsou lidé, kteří nemají zájem na tom, aby byly záležitosti podávány tak, jak jsou. Aby byly překrucovány, usměrňovány, aby se pořád jaksi spekulovalo a vždycky k tomu bude jako x důvodů, jak to všichni myslí dobře. Ale skutek utek, pravda se umlčuje, nicméně víme o tom, že vždycky vyjde na povrch, což se teďka zase z nějakého jiného úhlu pohledu ukáže, jelikož přestože mu to teda opět nepovolili, něco z toho jeho vlastního díla, tak ten nový film v nové podobě vyjde. Padá to, že už tomu hned tak někdo nezabrání. A já k tomu osobně vlastně bych mohl potvrdit jenom slova samotného Tomáše Bůzeho, režiséra. Já bych vám možná i kousek přečetl, já jsem si to tady vytiskl, ten jeho dopis.
asi bych nečetl to zamítavé stanovisko, to není důležité. Zkrátka on zde píše, že mu nebylo umožněno po opakovaných žádostech ani ty krátké sekvence použít. A pak tomu dodává. Je pro mě naprosto nepochopitelné, pokud jde pouze o záležitost, že mi někdo nechce zpřístupnit moje původní nahrávky. Tento nový dokument přiblíží Bruna Gröninga mnoha lidem, zejména ve vztahu k Ježíši Kristu a k Bohu. A o tom to nakonec přece je. Vždyť dokonce i sekulární noviny a archívy jsou ze zkušenosti mnohem přístupnější a užitečnější. Dělá mě to opět velmi mnoho starostí. 9 let jsem intenzivně pracoval na původním 3-dílném filmu. A pak se dozvím tuto zprávu. Byl jsem tam tehdy sám, každý editační den, pro všechny úpravy. Jednu dobu jsem byl dokonce i finančně úplně vyčerpán. A teď, když žádám o to málo, tak žádná pomoc. Připadá mi to hanebné. Ale nechci se v této souvislosti dotýkat tématu vděčnosti. Píšu to totiž bez jakéhokoliv odporu. Nesmíme být k nikomu zlí. Zajímám se pouze o dobrou věc. Přeji celému kruhu přátel Bruna Gröninga z celého srdce lásku a vše dobré pro jejich práci. A věřím, že uděláte správné rozhodnutí. A tím se vše přesune ve světle lásky a pravdy. Zejména totiž v duchovní oblasti by myšlenka na konkurenci neměla mít možnost získat moc. Takže trošku malinko to teda berte zase s rezervou, jelikož ten překlad můj nemusí být dokonalý. Ale myslím, že vystihuje podstatu. Nejenom toho, o čem jsem mluvil na začátku, toho, co nám říká, můžeme tomu říct, učení Bruna Gröninga, ale je to vlastně něco, co by mělo platit všeobecně. Nejenom, že by neměla panovat žádná konkurence tady v této spirituální oblasti, pokud je to teda pravá spirituální oblast, ne mnohdy ta dnešní vyumělkovaná ezoterika, honící se, kdo ví, za čím vším, ale pokud je to opravdu ta duchovní, spirituální ezoterika, prolnutá tím, řekněme to tak, jak to je, Kristovým impulzem, tak zde by měla být spolupráce, bratrství, nikoli v konkurence. A jestli by chtěl někdo dokázat, že jde tou cestou, nejenom, že o ní mluví, ale že ji činí, protože až jedině skutkem dochází k naplnění víry a tomu duchovnu skutečnému, ne žádnými planými řečmi, tak kdyby to někdo chtěl dokázat, tak by to přece musel Tomasi Buzemu dát. Ty sekvence, které požadoval, byť malé sekvence, znovu zdůraznuju. Zde neexistuje nic mezi tím. Žádný kompromis. A dokonce by nemuselo, i kdyby tam dřív byly nějaké sváry vážné, tak by byla duchovní, nechci říct povinnost, ale jakási mravní síla člověku by měla být tak silná, že by automaticky otevřel své srdce a poskytl by tomu člověkovi to, co může dál pomáhat lidem. Nejenom lidem, celé naší planetě. Nebojme se říct vesmíru našemu minimálně.
Ale stane se pravý opak. Já to neříkám teďka z toho důvodu, aby sváry pokračovaly, ale říkám to z toho důvodu, aby už si to ti, kteří si to uvědomit nechtějí, tak aby to aspoň si začali připouštět a začali se na věci dívat jinak. A ještě tam Tomáš Bůze ke konci píše, že podle mého názoru bude film milníkem duchovního filmu a postaví Bruna Gröninga do pravého světla ve správný čas, ve zmatku dneška. A ten zmatek opravdu dnes vidíme kolem sebe. Není to jenom ten už téměř stále trvající problém s koronavirusem, ale je toho víc. Je toho víc a ty přírodní živly se ožívají v stále silnější míře. A možná právě v těchto dnech je to toto všechno o to důležitější. Když vidíme, co nejenom lidi, ale co celkově ta naše zem potřebuje. Jak nás svírají třeba teďka ty zemské, nechci říct katastrofy, protože úplně taková katastrofa třeba, jaká se odehrála kdysi v časech atlantských, to ještě není. Ale i ty dílčí katastrofy nás poměrně svírají, všichni víme, co se přihodilo u nás na jižní Moravě. A zrovna teď, když natáčím toto video, tak přicházejí zprávy zrovna z Německa o tom, jak tam řádí vodní živel. Možná jste si všimli někteří, že zrovna před měsícem jsem o tom hovořil, že očekávám, že dojde právě skrze vodní živel k dalším potížím. Nečiní mě to žádnou radost, když to vidím, v jakém rozsahu se to děje. Vlastně v Německu, co jsem zrovna dneska slyšel, když jsem jel autem v rádiu, že nevím, nakolik to je přesně ověřené, ale je to za novodobou historii Německa druhá nejvážnější živelná pohroma, nebo neživelná, ale celková pohroma, protože ta první snad byla při pádu letadla. Jako co se týče ztrát na životech. Nicméně, co se týče té živelné, tak je to pravděpodobně největší. A nemá to konce, co jsem viděl, ty smutné snímky. Takže právě v těchto dnech, nejenom pro Německo, protože to, co se děje dneska v Německu a vedle v Belgii a v Holandsku, to dneska nikdo neví, v jaké formě se to může projevit právě v našich oblastech, když jsme se ještě nedávno na to dívali, někde v Asii a úplně v odlehlých, nám vzdálených končinách. A dnes to tady máme skoro podobné intenzitě. Tak to tornádo u nás bylo vlastně nejsilnější, když zde se tornáda objevují, že jo. Někdo to zpochybňoval, že říkal, ano, se přece dělo a děje. No nicméně ne v takové síle. Takováhle síla tornáda se vyskytuje někde v Spojených státech amerických o síle těch 4 stupňů ve vztahu teda k tornádám. Tak u nás rozhodně takové tornáda teda nebyly. Aspoň ani tady, snad ve střední Evropě, o tom nevím. Možná mě někdo opraví a jestli, tak zcela výjimečně v nějakých oblastech odlehlých, kde jsme si toho třeba nevšimli, budíš. Ale v této úrovni ne a proto, jestliže hovoříme o něčem takovém, jako je učení Bruna Gröninga, tak ho musíme brát opět v jakémsi celku. A ten celek se netýká jenom uzdravování člověka,
ale týká se vlastně vztahu právě k Bohu jakožto přírodě. Protože stejně jako jiní staří zasvěcenci, tak Gröning tvrdil, že vlastně v přírodě se odráží to božství. A je to tak. Tedy pokud tento nový film, doufejme, opravdu vyjde a uvede spoustu věcí na pravou míru, tak je to velká šance pro nás i pro tu zem, že zase bude, nečekejme, prosím vás, nějaké mávnutí za spásného kouzelného proutku, ale je to jeden z dalších těch krásných impulzů k tomu, aby to byl střípek do mozaiky k tomu postupnému, nějakému přirozenějšímu očistnému procesu, než to, aby jsme jenom sledovali, z které strany udeří nějaká živelná pohroma. Ta se konec konců vůbec by nemusela stát, kdyby lidé šli tou cestou toho velkého obratu, jak říkal Gröning. A pokud by se stala, tak by se stala třeba v menší míře. Protože vždy platí oba úhly pohledu. Můžete mít třeba silnou karmickou nějakou zátěž. Může být předem dané, že se nějakým způsobem ta karma projeví, ať už u člověka nebo u regionu. Ale jestliže tou vůlí, a ta vůle je něco, co dneska upadá, tak tou vůlí ten člověk a těmi činy přispěje k jakési už předem té nápravě, tak potom ten samotný akt projevení se karmy, pokud se projevuje v tomto případě tedy jakoby negativně, tak v tomto případě se nestane tak vážná věc, jako by se stala, kdyby ten člověk na to s prominutím kašlal. Konkrétní příklad snad by mohl vypadat tak, že jestliže někdo má těch okolností, kdyby to nechal plavat, třeba došlo k vážné nějaké nehodě ohrožující jeho zdraví nebo k trvalým následkům, tak jestliže to plavat nenechá a pracuje na té nápravě, tak třeba potom si jenom vyvrtne kotník nebo zlomí nohu. No to zní hrozně, zlomí nohu, ano. Ale co ten člověk ví, že by se stalo, pokud by to nechal být úvodně? A nebo naopak. Normálně by si měl jenom vyvrtnout kotník, ale jestliže k tomu ještě přiložil do kotle a žádná náprava nebyla, jenom se to horšilo, tak potom nedojde jenom k vyvrtnutí kotníků, ale bohužel k něčemu vážnějšímu. Ale o těchto věcech je nutné mluvit poměrně citlivě, jelikož já třeba osobně jsem velkým, jak to říct, odpůrcem, když někdo třeba dopředu má i nějaké, může mít jakousi schopnost a řekne člověkovi, že se mu má něco stát, konkrétního, když to pojmenuje, tak to není správné. Víceméně v této oblasti by se mělo jenom naznačovat. Třeba může přijít nějaké těžší období a že by ten člověk měl zapracovat buď na tom, co ho trápí teď, nebo to, co může být někde zasunuté v podvědomí a neví přesně, o co tehdy šlo. Takže to byla odbočka, ale ať to není jenom takové fádní na jedno téma o tom filmu, tak jsem to k tomu doplnil, jelikož se to toho zkrátka týká. Ještě tady Tomáš Bůze dál píše v souvislosti, co vlastně musel teďka podstoupit k tomu, aby ten film mohl vzniknout, protože on to sice natáčí jako režisérsky sám, nicméně musí používat velké množství a platit archivní materiály, fotografie. Je toho poměrně hodně, těch nákladů třeba v těch střížnách, to není o tom, jak já tady, když použiju nějakou průměrnou domácí kameru, takový film se točí už jiným způsobem a ty technické náklady jsou poměrně vysoké. Takže
Říkám to tak, a proto, že kdyby někdo chtěl, já to potom uvedu pod tím videem v popiscích, tak kdyby chtěl někdo přispět třeba být nějakou menší částkou, pár korun nebo pár euro, tak mu to může poslat na ten účet, co tam dám, nebo mu může přímo napsat, zkusím tam uvést tady nějaké kontaktní údaje. Než ten film vyjde, tak aby to mělo aspoň o něco jednodušší. A byla to trošku víc společenská záležitost, jelikož samozřejmě v Německu se to tak děje. Tam není na to úplně sám, že jo, tam zcela jistě větší množství lidí k tomu pomůže, aby něco tak velkého mohlo vzniknout. Tedy já vám děkuji za pozornost a když by měl potom někdo možnost, já nevím, jak to bude s distribucí tohoto filmu, to je tak děláno trošku víc, přece jenom i když to bude profi film, jako co se týče technického zázemí natočený, tak nevím, jak to s tou distribucí bude, pokud by někdo chtěl se na tom nějak podílet, má třeba vybavení jazykové nebo i nějaké lepší možnosti, tak může napsat Tomasi Buzemu a třeba by se i tento film mohl brzy otitulkovat a dostat se mezi lidi, kteří jsou na té cestě, jako si Bruno Gröning přál. Tady takovou jednu větu, kterou jsem si napsal rukou, jdu na závěr asi ještě přečetl. Bruno Gröning říká, že cesta k Bohu je právě skrze Krista. Jak to vlastně i Kristus od nás očekává. A říká nám to i jeho učení. Prostě Gröningovo učení bylo učení křesťanské. I když a samozřejmě správně a oprávněně, protože to je vlastně podstata křesťanství, že je otevřeno všem. Proto by Bruno Gröning byl otevřen všem náboženstvím. A neptal se, z kterého náboženství někdo k Bohu přichází, jak on říkal, jsem rád, že vůbec přichází. Nicméně nelze zkrátka nějakým způsobem někde zamlčet, že on sám byl věrný křesťan. Takže hodně štěstí vám přeji, přátelé, a doufejme, že se budeme moct těšit, když už ne letos, než se to všechno k nám dostane, tak alespoň ten další rok a tento film. Mějte se hezky.